Dobrý den, na Smart chodím už něco málo přes rok a navštěvuju pravidelně především B2B akce, ať už online, anebo osobně. Na Smartu oceňuju zejména velmi vysoký důraz na dodržování času a vysokou perfektní organizovanost. Díky Smartu jsem potkal už velmi mnoho zajímavých kontaktů, ať už takových, který jsem mohl pomoct já, a nebo naopak ty, které pomohly mně. Díky Smartu jsem se dokázal spojit i s řadou kolegů ze stejného oboru, se kterými se navzájem pomáháme.